Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího dílu z hry Alice Madness Returns. Nacházíme se někde na nějakém hřbitově, po tom, co nám Carpenter zničil most, kterým jsme měli utéct. Takže dneska s ním máme sraz v divadle a vyřídíme si to s ním. A nejdříve se musíme propracovat přes tyhle ty neviditelné zmetky. Fuck. Naštěstí už vím, jak je zabít, takže to nebude problém. Doufám. Tohle jsou jiní. Tyhle nedělají to samé. Alright, tyhle ty jsou jiní. OK. Tyhle ti... OK, tak jo, to je zajímavý. Dobře, já myslím, že to jsou s těma bombama. Pojď, bojíš se? Tak si rozbije trošku. Dáme. Let's go. Jsi otrávný, doufám, že budeš mít méně životu, jak tě uvidím příště. Hello there. Give me money. I require currency. Hello there. Děrovaný tunel. Doufám, že nemáte fobii z děr. Pets are friends in our secret cells, Alice. Your rabbit too. I'm sure Dinah was a confidant. Always about, wasn't she? The fuck you talking about, bro? Ta kotva je ryba? Alright. Ooh, what's this? A secret passage, perhaps? You don't mind if I do? Nice. Oh, to jsem ještě neviděl. Jo, no nás to zavede přímo sem, ok. Takže pokud dneska půjde všechno dobře, což doufám, že půjde, tak bychom teoreticky mohli dokončit ten druhý chapter. Což by bylo super. Pak se ještě zase na chvíli vrátíme zase do normálního světa, do overworldu. A pak zpátky. A pak zase půjdeme zpátky do Wonderlands, což bude třetí chapter. Na který se docela těším. A konečně. Ale špatný tlačítko, potřebuji mířit. Jo, ale zase špatný tlačítko. Dobré, to je jedno. Bouchneš? Jo, zabije do toho. Odbouchni všechny, já je nepotřebuju. Ale. OK, nebudu kecat, zapomněl jsem, jak se dává fokus. Počkat, já už vím, já to mám na tom, ne? Nemám to nastavené nahoru na... Jo, já to mám nastavené na tam buttonu, OK. My bad dog. Forget. I sometimes forget, you know. I'm a little stupid, as you can see. Okay.
Jak na něho dobře funguje Hobby Horse? Dva útoky jenom. You scared, little baby? Ooh. Come at me. Yeah, he dead. What the fuck? Please, Alice, help me fulfill my pledge. I need my men. They may be hostile at first, but their true souls are trapped. You must release them. Nemám čas. Do they want to be at peace? They do not know their own minds. What's true of the living is often true of the dead. Další zdržení. Let's go, baby. Co kdybys mi otevřel tyhle vrata radši? Protože... to vypadá, že tam bude boss. Actually, tahle hra nemá bossa. Ne. Jak jsme se přesvědčili v prvním chapteru, kde autoři se trochu to přehnali a vážně si mysleli. Nebo ne, vážně si mysleli. Ale tak trochu to přehnali a došli, že nemůžou udělat velký mech boss fight. Takže nakonec se jim ta věcička zničila. Místo toho, aby jsme proti ním bojovali. Docela funny. Její podmořské výtahy. Co takhle podmořský secret? Ne? Dobře. No nic, jdem dělat další tři věci, jak už jsme to dělali několikrát. Ideálně co nejrychleji. Ne, tak to je teleport, alright. Jo, to budou arény nějaké, nebo něco takého. Oh, I see. Žraloci, oni se dívají. Co si ty zač? Ok, to je ten lahajzel. Ne, počkej, to je nějaký jiný. Co on používá za útoky? Ok, what the fuck is this? Buddy. On bude střídat ty útoky, děláš si srandu. Jo, přesně. Jdi do země, nezemě, ty hajzle. Wait, come back here. I'm a savior of a sort. Ah shit. Teď se mě ten duch bojí. No nic, time to parkour. Co to sakra je? What the fuck? Was that a horse? No, typu, že tady žádné secrety nebudou. O, jako on mi svítí, aby po mně ti žraloci nešli. OK. Makes sense. Where you at? Oh. I got this, bro. Oh. What? Aha, ne, tak jinak ještě, ta temnota mě sama damageuje, dobře. Takže by hráči měl počkat. Full squad, až budeš mít, tak mi můžeš zahrát nějaké solo piano. Bude taková parta. Jeden si vezme kytárku. Jeden si vezme Hurdy Birdy, vole, a pojedete bubínek. Bude skvělé. Co to sakra je? Get the hell out of here, boy. Okay. No.
To je v prděli. Do hajzlu, já nemám... Oh, fuck me, bro. What the fuck hit me? Dobře. Ty vole. Ne, on byl zrovna přede mnou, vážně. Ty, takový kretén. No pojď ty zmetku, dělej, teď už tě nemá co zachránit. Blbec. Ach, oh, velký krystal. Zas odletíš? Pitch boy úplně? How can a soul be so ignorant? I'm an answered prayer. Answered prayer, ne asi. A horse. Let's go. Málo životů, to se mi nelíbí. Jdeme. Oh, fuck yeah. Nikdem. Už si tady doufám. Se pohybuju trochu rychle. Jo, je tady dobré. Počkej. Hýbeme se. Hýbeme se. Pomá, pomá, kde jsi? Uá. Whoa, okay, I got this. Ne, ten zlatý zub! Jo, dobré, můžu se hýbat ještě neštěstí. Haha, nemáte trochu... Shut the hell up, brother. Working on it. No, tyhle věci se vlastně despavnou bez ničeho. Ty jo, no vidíš to, už máš dva... Chill, ježišmarja, už to skoro mám hotové. Ještě se pohýluju trošku, protože tvoji kámoši mi dávají zabrát docela. Hlavně, když se tam spavnují ty debilní ruiny, vole, z nějakou důvodu. Tak, pojď. Budeš mít kámoše. No, budeš. Teď. Zrovna, oh my fucking, on mě sakne, on mě tady zasekl. Oni se spavili pořád dokola. Oni se fakt budou spavnout furt dokola, no to je boží. Pojď, dělej, dělej, dělej. Jo, ne, dobře, to je jedno. Tohle tež funguje. Ten fokus. What?
Mám ho? Nice. Tak, kudma půjdem teď. Pápa. No a myslím si, že... Andělům je to jedno. Actually jim to bude jedno. Tak jo, koníku. Naposled tě budu potřebovat dneska. Tak mi posluš dobře, prosím. Jdeme, jdeme. Oh, oh, vole. Mama mia, moc brzo. Ne! Moc brzo! Saha, rychle, rychlej! Dobré, dobré. Jsem radši zůstal na kraji, tam ještě byl vidět, trochu to světlo šlo vidět. No fuck. Okay, I got this, I don't know about it. Kde je můj kůň? Pojď rychle, rychle. OK, tohle bude. Pojď mi posvítit. To v té tmě nejde ani nic vidět, ta kytka byla úplně nevítelná doslova tato. Ah, oh, shit, tam je collectible. Počkej, a jak mám... Ten kůň se... Ne, ten kůň je úplně bič. Já, ten kůň je zmrt! Já ani nevím, co jsem tímhle odemknul. To je jedno, vzpomínku mám, kde je ten šunin? Pojď sem. Mě to neobnovilo životy. And back to the hell for me. Nice. Konečně můžeme jít na toho Carpentra. A s trochou štěstí... What the fuck? Proč mám rozbité zrcadlo na ksichtě? Ale ne, oni mi rozbili brýle. Potřebujeme najít něco, čím se healnem, za prvé. Za druhé by se hodilo najít tu poslední škebli. Teda tu ulitu. Možná chybí jenom poslední jedna. Kolik mám... Počkej, kolik mám zubu? 800 už mám! Můžeme vylepšit Vorpal Blade na finální level. To actually potřebujeme. Tady v té tmě to je úplně neviditelné doslova. Prosím, dej mi ten Rundularum, nebo jak se ta blbost jmenuje. Prosím, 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 moc prosím. What in the actual hell is this? Počka, nebyla to květina? Byla. Tady je taková tma. Oh, hello, what's up? Bylo by cool, že jestli někdy budu dělat remake téhle hry, což je vysoce nepravděpodobné, ale kdyby náhodou někdy se někomu chtělo,
tak by se životy mohly dropovat podle toho, jak moc špatně na tom jste se životama. Aspoň mezi misema, nebo tak něco. Já jsem dal double jump hned ze začátku. No. Ani nevím, kam to vede, ale jestli tam je ten Rundulardum, tak tam potřebuju jít. Ty životy fakt nutně chci. Já jsem zase dal ten... Ah, fuck! Double jump je jeblý. OK. A je tam vzpomínka. Whoever destroys a soul destroys the world. There is much wisdom in that, Alice. No shit, Sherlock. Co je zase tohle? Oh, wow, okay. Okay, jump pad. Se napiju rychlosti. Nenapiju. Jsem nahoře, se ani nestihl rozdýchat do prčic. Jsem chtěl vzít ten, ty nahoře aj. Samozřejmě, že to hra nedovolila. Shit. Alright, got it. Whee. Můžu ještě jedno, teď chci tu druhou cestu pobrat. No fuck. To je z problému do problému. Co je zase tohle? Ježiši. Colossal Ruin. Chvilku jsem si myslel, že to je šnek. No jak budu bojovat proti tomu, nevím vysvětli. No damage tomu nedám. Ok, ksichty to má. Tak jo, dešník jak hovn. Vyložení opět ničem. Utečím někde, kde je prostor. Mlýnek si musím taky vylepšit. Ale nejdříve ten Warpal Blade, bo ten používám dostala pořád. Když mlýnek taky, tak to je problém. A oh, fuck, ta bomba. Dobrá, ona nebouchne hned, dobré vědět. Ne, nebudeš mít zahrabávací útoky. Tohle není Resident Evil, tady se nemůže hrát na wormy. Vypadá to, že to vzdal. Tak jo, jdem krepknout some cold ones with the boys. Jak jsem uvažoval nad tady tím letím, tak jsem přemýšlel, k čemu jsem to něčemu to přirovnával tohleto v duchu, jak jsem si co si po tom, co jsem do natáčel minulý díl a zabál se nemůžu vzpomínat, co mi to připomínalo. What the fuck? Bra. On toho Valoru se krmí rybama. You fucking kidding me, mate? Jo. Nice, poslední, tu potřebujeme. Wow. Dělej. Tamhle ještě bedna potom. Nice, super. Chtěl jsem se napít, ale tak hej. To počká. Sice už umírám žízní, ale...
survival. Kill or be killed. Proti čemu bojuju? Oh, I fuck this shit, bro. To je jako vážně. OK, zdrhám někudy. Ah, fuck, ještě po mě střelil ten. No háš, ty parchante. Jo, zabij si svého. Dobře. To je one down. Mě si nevšíme, já jenom, to je zmetek, mi double combo dal. OK, trochu uhýba. OK, teď jsem zase nebyl fokusnutý. No srad. Co? Halo, kolik máš životu? Můžeš umřít? Špatný směr, co se děje? Aha, jsem se zase o talíře. Dobré, zkusíme couvnout. Borez už nějak nechce používat ten svůj dálkový útok. No přesně, tak se mi to líbí. Pojď, pojď. Tě zničím. Sakra. Got him, boys. Oh shit, ono je těch vej víc. Tak tohle ne, je to dobré, fucking funny, bro. Oh, já nemám životy. Já nemám vůbec žádné životy. A tenhle ten z ničeho nic dělá takovýhle útok, no to si snad děláš srandu, ne? Nechcete mi něco dotknout životy? To nechci vás, na vás nějak tlačit, ale hodili by se mi. Nevidím. Dobré. Střílej po mě radši, to mám radši. Tomu se můžu vyhnout, to můžu odrážet.
Dobré, konec, pojď. Ah, shit. Jsem mu ještě nezničil ani jednu tu hlavu. OK, kámo. OK. Nemyslíš, že to už trochu přeháníš, ale s těma životama? Holy shit. He's doing the run, boys. No jo, přesně tak se mi to líbí, pojď. Ne, já jsem zase jako o ten zasraný kokos. Tak to nemyslíš vážně, že jsem se seknul o ten debilní teacup, vole. A to mě zabilo při určitě finálním fightu, kam. Já se vsadím, že to byl finální fight prostě. Do prdele. Nic, no tak ještě jednou. Wow, ok. Na třikrát jsem to dělal. Na třikrát. Bože, to byl cancer. Bez healování je to strašné toto. Jakože s healama, kdybych měl healování, tak bych byl úplně v cajku. Ale tím, že jsem se nemohl healovat, tak jako, ty vole. To bylo blbý. Jsem tak zvládnul, tyjo. Ani nevím, jaký máme čas, protože jsem to nestřihnul. Co je tohleto vůbec? Co to jako otvírá nebo? Nechápu co to dělá, ne, je mi to jedno, mizím odsaď. Jdeme tudma pryč hned, jdeme se podívat, co tady děje. To jsem nečekal. Tak, co to ty vole, on tady prostě zabíjí všechny ty rybičky, ten hajzl jeden. Every picture tells a story. Sometimes we don't like the ending. Sometimes we don't understand it. Oh, já to chápu. Ježiši. To je hodně sadistický. What the fuck, brother? Sick fuck. I'm gonna get you, I swear to God. I'm gonna kill your stupid ass. Tady celou dobu měl sklep plný mrtvol, tyjo. A my jsme mu pomáhali. Fuha, kdybych to věděl, tak ho rovnou rozporcuju. Jo, vy jste naživu, není možné. No, totiž show ještě nezačala. Ladies and gentlemen, welcome to the show! Bizarre show. That's quite enough of that, I think.
enough preliminaries. Here's the performance you've been waiting for. Proves I'm without prejudice and have a fine sense of humor. Sword and crown are worthless here. I invite everyone to dance. Laborers, lawyers, church, and gown all make their little prance. This life is full of random deaths and heaps of grief and shame. So if you are soothed by accident, you want someone to blame. Fire, plague, and strange disease. Drowned, murdered, or if you please. A long fall down the basement stairs. None are expected, no one cares. I often must work very hard, sweat running down my skin. After the dance, I then must rest, and the eating can begin. Time to eat. Death is the ultimate equalizer. All have the right to be eaten. Get a knife, Princess. Don't push. All will be served. So to speak. Wicked thing. Feasting while Wonderland is destroyed. I'm not the enemy you seek, Alice. I tried to hide this bit of Wonderland from that beast. Appeasement's never clean. We must all play our assigned roles. Are you a pawn or a queen? An idiot or a practiced fool? However this turns out, consider the prospect that you've been misled, Alice. Then ask, by whom? No! Who set that bloody train in motion? Where has it come from? It arrived when you arrived, and it's more horrible even than you could currently imagine. The death of a dream! Caterpillar may know how. What? The blood in my mouth tastes like bile. Where's the brute that hit me, Nanny? Nasty Pratt's out cold. Not dead, and more's the pity. What did he want? What they all want. Money he didn't earn. What were you thinking, butting into that mess? You could have been killed. Nanny, my mind's in pieces. I still have terrible visions, and I need to know. About the fire. Same as always. You need to move on, Alice. So do I. Well, at least she's not spewing that asylum nonsense. My past is dead, I killed them, I should have saved them, I should have died. Her mind was in shambles. Radcliffe thought familiar faces would bring her round. After a year, he lost interest in their inheritance, greedy sod. Still, always asking his bizarre questions. Heavy dose of madness, I'd say, but honest is never the best policy in this life. When she wasn't comatose, she gaped, eyes like pinwheels, drooled, occasionally squeaked. Never uttered a sensible sound. And like the child she was, she kept her secrets close. Gone off some lurkers, common as cockroaches. And those poor tykes are food for perverts, like the blameless ants that wasps consume or spiders' feeble prey. You visited my room at Rutledge. What you were you- You recall that? Radcliffe paid me for a bit. A woman alone sometimes does what she doesn't particularly feel like doing, as you know. Nurse Whitless said you'd fallen on hard times. I'm no drunk like her. I'm hurting no one. Hooking's not a bad life. Except for the pimps. She also said you might have my rabbit. Please, Nanny, talk about the damn fire. Never seems to help. Look, Alice, I can't give you what I don't have. Radcliffe wrote the inquest report. I'll take you to him. Besides, he's got your damn rabbit. You should remember that. All right, but Mr. Radcliffe's useless. Don't I know it? OK. Vypadá to, že Nanny tež nechce mluvit o tom ohni. Nikdo se mnou nechce o ničem mluvit. Každopádně, tady to dneska ukončíme. Děkuji vám za sledování. Příště teda doufám, že dojdeme za Radcliffem. To nás taky dostane do třetí epizody. Nebo už jsme možná až třetí epizody. Už jsme v třetím chapteru. Takže musíme za Radcliffem, jo. A tam taky najdeme toho našeho zajíce, kterého tak moc chceme.
No, vypadá to, že v této části si nemůžeme vylepšovat věci. Takže si je vylepšíme asi příště. No, někdy v příštím díle. OK, dobré. Tak jo, děkuji za sledování a budu se na vás těšit v příštím díle, kde teda postoupíme do další části Wonderlands. Tak jo, zatím čus.